Až po 50 letech se podařilo z Baltského moře. Ve Švédsku jsme měli velké tajemství, že jsme vlastně vůbec nebyli neutrální. Vyzvednout trosky se střeleného letadla. Za těmito událostmi je zjevně politický motiv. A až teď může být odhalena pravda. Vzpomínám si, jak jsem čekala a myslela si, po 3 měsících se něco dozvíme. Záhada pohřešovaného letadla. Ve středu ve 20 hodin na CS History.